Selenka přizpůsobit jinému životu standardu v nové rodině, uvidíte v dnešním díle. Není jak polka. To by vlastně díky tomu tak narušil tu psychiku. Co je to ve mně a proto z toho to zkusíte v jiné rodině, jestli to prostě dokážu zvládnout. Vztahy mezi manželi nejsou ideální. Co tedy od výměny, kromě zlepšení finanční situace, čeká Lukáš? Třeba poznat jenom paní, jak bude chovat dětem, své názory zrovna vychovit manželkou nezměníme. A taky bych chtěl, aby třeba zjistila, že mě má respektovat, což na mozické milovky respekt nemá, protože je starší a myslí, že musí se vším být všechno podle ní. Druzí účastníci dnešní výměny mají pronajatý velký byt ve vesnici Žampach Jílové u Prahy. Ahoj, já jsem Dominika, je mi 27 let a jsem na rodičovský dovolení. Ahoj, já jsem Martin, je mi 28 let a pracuji jako koordinátor expedice pro online obchod s potravinama. A tohle je naše společnost na Olej, který je rok a 3 měsíce. Partneři jsou spolu necelé 3 roky. Vychovávají. A to musím mít. Thank you.
Tak co je papa?